Přeji vám krásné slunné odpoledne, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Tak si představte, že BIS u nás odhalila dalšího agenta. Ale není to agent CIA a není nebezpečný a zlej, jak zpívá Pepa Nos, ale je velmi prý bohatý, vlivný a ovlivňoval sociální sítě a novináře. Tak jsem zvědavý, co z toho nakonec bude, a když se člověk podívá na kauzu Vrbětice, tak má trošičku pochybnosti o některých našich službách, ale tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Izraelská tajná služba potvrdila, že drony použité dnes ráno v Kyjevě na útok, tak jsou íránské výroby. Tak to tak se asi dalo čekat, na tom není asi nic moc zvláštního. Já si myslím, že všichni vývojáři, zbrojaři, tak jsou šťastní, když někde nějaký konflikt a mají z toho velkou rejži a jsou rádi, že tam mohou působit. To je tak prostě dáno. Další zpráva, tak ta je zase z soudnictví českého, tak to je taky krásný. Představte si, v kauze Nečesaný, určitě si na to vzpomínáte, to je největší blamáž v soudnictví podle mě v 21. století, tak dostane odškodnění dalších 1,7 milionů korun za neoprávněnou vazbu a věznění. A tak to tady u nás prostě chodí. Vážení přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný slunný den, aby se vám dařilo, a brzy zase na viděnou.